byl dominantní výkon naprosto, jak se ti to líbilo. Tak 4-0 to se asi líbilo úplně každému z nás, ale myslím si, že od začátku až do konce jsme byli lepší, silnější na míči, takže myslím, že vítězství zasloužené. A to ještě kopí, ne? Jako jak jste hráli, tak se tam vyšlo v podstatě všechno. Já si myslím, že ta naše forma je taková, má stoupající tendenci, že si to všechno sedá a samozřejmě takhle dominantní jsem to asi jako upřímně nečekal. Československo chce hrát fotbal, chce držet balón a vy jste mu 20 minut ho nepůjčili v podstatě. Je tak, já si myslím, že hlavně nám, že jim dělalo problém, jak jsme se snažili s opressing a docela nám to vycházelo a měli problém, moc se nedostávali vůbec do hry, rozehrávka jim vázla, takže myslím, že to bylo díky té naší aktivitě. Jak to baví v tom Zlíně, to vypadá, že jsi tady sedl úplně reálně. Jo, já jsem spokojený, tleská mají nohama, takže dobře. Trenér, je to hodně o něm, že ten systém vám sedí? Jo, myslím si, že nám naordinoval věc, která nám určitě sedí, ale nejenom trenér, ale i tak kabina drží za jeden provaz a všechno zatím klape tak, jak má, takže doufám, že to teďka hnedka s Příbrami potvrdíme. Jak viděl třeba Ibru dneska, byl úplně famózní. Ibra? Jo, on má dobrý věci, on na něj se hrozně hezky kouká, on je patný a hlavně mu dáš balón a on to udrží, takže ten nám hodně pomáhá. Je fakt tak silný, když se zpět na tréninku, že on prostě si tě odstaví. Jo, je dobrý, já trénuji. Do Slovácka to jsou jako, bylo vidět, že třeba si nevěří vůbec, že je úplně vykolejený tím tou vaší dobu. Co nedokážu říct, asi je zaskočilo, že jsme snad měli, tam střílel Jiras a Pozný hnedka měl šanci, takže to je taky dostalo dolů. Pak vlastně penalta a pak myslím, že hnedka zase za chvíli byl gól, takže to jim určitě taky nepomohlo, takže si myslím, že ten vývoj zápasu jim nepřál a nám pomohl. Už teď na otěste cítili, že to bude za 3 body? To samozřejmě to člověk nikdy neví, jak se to vyvine, ale cítil jsem, že už od začátku, že taháme za ten silnější konec. Mohlo třeba, že byl dlouhý týden, v podstatě jste hráli sobotu až pondělí, že jste měli čas vykurilo. Je to možný, nedokážu pomenovat, ale dneska to bylo dobrý. Jaký to byl derby pro tebe první regionální derby? Dobrý. Vyhráli jsme 4-0, takže kdyby v pár takových ještě bylo, tak bych se nezlobil. Jaké ty ambice třeba teďka se třeba zvyšují? Jste mluvil o té prostřední skupině před sezónou. Je to hezký vyhrávat a je hezký, že nemusíme řešit nějaký existenční věci. A že nás ten fotbal i baví, takže říkám, teďka doufám, že to potvrdíme s Příbrami a pak uvidíme. Trenér vás drží na zemi, nebo jo, tak? Trenér drží na zemi. Dlouho nemohu vydržet nulu, ty dva zápasy po sobě, takže to je asi taky dobré, ne? Jo, tak říkám, asi si to sedlo. Myslím, že i v těch zápasech předtím jsme měli v pár momentech smůlu, že ty góly byly takový nešťastný a teď se nám to daří, takže doufám znovu, že to bude pokračovat. I ten Bogi třeba teďka. Bogi taky dobrý. On je Pozný výborný, takže nám hrozně pomáhají. Oni jsou takový dvě žirafy nahoře a myslím si, že jako těm obráncům se na ně úplně dobře nehraje. Bogi navíc je docela rychle, když to nakopne, takže myslím si, že jsme hodně silní dopředu. Trenér říkal nejlepší výkon pod ním. Máš taky takový den? Myslím, že výsledek za to hovoří, takže asi jo. Budou zvýšené premie na tento zápas na Slovácku? To necháme v kabině, nemůžu říct.